Dobré ráno vám všem, abyste mě slyšeli. Slíbil jsem, že odvysílám další nějaký příspěvek pro rodiče, kterým záleží na svých dětech a kteří nechtějí, aby se jejich děti museli špejlovat. Byl jsem velice mile překvapen, že když jsme přišli do školy, tak se na nás nikdo nedíval jako na někoho, kdo by chtěl nějakým způsobem vyvolávat skandál. I učitelé jsou jenom lidi a zákonem padajícího musí dělat svoji práci. Takže toto jsou testíky, které jsou povolené ze slin. Dneska jsme to dělali s klukama poprvé, sice jsme si trošičku poslintali prstičky, ale tatínek byl vybaven kapesničky. Samozřejmě, když jsme vcházeli do školy, aj kapesničky. Když jsme vcházeli do školy, tak po nás chtěli, abychom si prskali na ruce. To jsem odmítl, že si děti a já umyjeme ruce pouze mýdlem, protože ta dezinfekce, kterou děti dostávají na ruce, jim vysušuje kůži a pak to dělá jenom zbytečné problémy. I kluci vědí, jak se mají chovat, co mají dělat. A do školy jdou hlavně proto, že se moc těší na spolužáky, na kamarády, na paní učitelky. I když byli hodně zklamaní, že nebudou mít tělocvik, protože tady s náma cvičí někdo úplně jiný. A jsem zvědavý, jak se jim bude líbit. Pak je zase kolem popoledního vyzvednu. Aby testíky se náhodou nebyly nějakým způsobem nedůvěryhodné, tak děti šly raději na lačno a teď se nasnídají pěkně ve škole. Z termosky si dají čajík, takže nechtěl jsem podcenit to, na co mě upozorňovalo pár rodičů, že když dítě si dá jenom čaj s citronem, tak se může stát, že výsledek testu může být falešně pozitivní. A abychom tomu předešli, tak jsme radši pondělí a čtvrtek snídaní vyřešíme takhle. Takže toto, co dělám, tak dělám hlavně proto, že si to přejou děti a ať si kdo chce, co chce, o mě říká. Jsou některé věci, které tady veřejně nemůžu publikovat, co se týká třeba tady nějakých těch nařízení a dodržování nějakých opatření. Nicméně vždycky je to jenom o lidech. A snad vám to třeba taky pomůže, protože to špejlování není nutné. A příjemně mi překvapilo, že aniž bych se s nikým domlouval, tak i další rodiče, kteří přišli, tak přišli s vlastními testy, aby si ty testíky s dětmi pěkně v klidu mohli udělat. Takže teď je to jenom na vás a věřím tomu, že bude asi více rodičů, kteří když přijdou třeba na testování, tak si přinesete svoje vlastní testy, protože nedokážu si představit, že bych přišel domů, teď vzal nějakou špejli a řekl dětem, tak jdeme se testovat, když vidím, že jsou zdravé, nic jim není, nic jim nechybí. Je to celé postavené na hlavu. A rodič, který tohle dělá, nevím, jestli je tak strašně moc vystrašený, čeho se bojíte. Máte na to přirozené právo. Chraňte svoje děti a postarejte se, aby aspoň ty vaše děti, když už nikdo a nic jiného, nebyly vystavovány třeba té chemii, která na těch, pokud jsou ty konspirace a poplatné a pokud platí i to, co se píše v těch návodech, které si máte vyžádat a máte si ho přečíst, a jsou tam ty úžasné věci, které jsou karcinogenní a způsobují
spoustu dalších věcí v kombinaci s tím, že necháte poctivě nosit roušky se zmáčknutými nebo respirátory se zmáčknutými nosánky, tak jste rodiče. Tu zodpovědnost máte za ně vy. A myslím si, že ty plivací testy je asi to nejmenší, co můžete udělat pro své děti. Nakoupit vitaminy, vitamin D3, C, B, komplex, Bčko a hurá do přírody. Tak jo, mějte se, hezký den vám všem a děkujeme za sdílení.